Už jste někdy viděli společně bruslit Batmana, Spidermana a Indiána? Pokud ne, tak byste si určitě neměli nechat ujít následující reportáž. My jsme totiž vyrazili na maškarní rej mateřských školek, který se konal na karlovarském zimním stadionu. Na let se vydali děti z karlovarských mateřských školek, které mají hodiny bruslení během celého roku. Maškarním rejem na ledě se tak chtěli rozloučit s bruslařskou sezónou. A co se malým bruslařům nejvíce líbilo? Mě baví nejvíc jezdění na bruslích. Všechno. No, když tady pořád jezdím dokola. Odjíždět s těma přepkama k bruslím. No, dneska mě baví jezdit salonem. Dneska jak máme ty obleky. I přes veškerou snahu se ale někdy rovnováhu prostě udržet nepodařilo. Nakonec to ale všichni zvládli na jedničku a my jsme se při natáčení opravdu pobavili. Děti jsou totiž nevyzpytatelné, a to i na bruslích. Ahoj, já jsem Filipek. Dobrý. Já nejsem Pája, ale Kájo. Jo, Kájo. A když jezdím rychle, skákám po ledě. Z Karlových Varů Michaela Kousalová, R1 Vřídlo.